Tak, už by to mělo běžet i na YouTube. A jdem na to, nějaký zajímavý info z PSK, hele, vyjde videjko určitě o docela zajímavým info. Hned co Benzi se stříhá, doufám, že to bude rychlovka. A doufám, že dneska ještě objevíme něco novýho, no. Tak. Funguje to? Všechno by mělo fungovat. Parádní práce. Tak, a my jdeme rovnou dropnout další huge electricit. My jdeme dropnout další huge electricit rovnou. Nebudeme se s tím vůbec zdržovat, jinak zdravím všechny na YouTube ještě jednou, kteří jste dorazili na Warmy RBX. Vy, co jste na Kiku nebo na Twitchi, zapněte teď rychlovkově Warmy RBX, hoďte tam palec nahoru, moc mi tím pomůžete. A samozřejmě vy, co jste na Warmy RBX, zde zapojíte zapnout kik.com/warmylp. Můžete sbírat bodíky, za bodíky si pak můžete koupit jammy, huge, pety, všechno možný. A nezapomeňte samozřejmě zkontrolovat odběr, zkontrolovat zvonec, jak na kanále Warmy LP, tak na kanále Warmy RBX a tak samozřejmě klasicky i na kanále Warmy Extra. Mně nic dneska nepadlo, jedině Roblox, to mě taky dneska nic nepadlo zatím. Ale to přijde dneska na streamu. Máme už klanu ten quest na to, na hideout, nemáme, máme tady XP potiony, jak bychom měli asi udělat spíš ty XP potiony, ne? A pak půjdeme do toho hideoutu. Uděláme asi ty XP potiony. Jak ti padla ta huge electricit? Padla mi 3, no, nebo 4. Co to je za ultinu? Ale to je ta za těch 4500, díky moc za gifta. To je ta za těch 4500 robuxů, ta ultina. Nazdar kyblikosy, čus draci. Mně nepadla ještě ani jedna elektriketka, fakt ne. Dneska Blastrongo vypadla Rainbow, jsem koukal. Outclan už je 96. Ty kokos, Outclan jede jaký bomby. Tak, XP poušny. Já nemám na Master XP poušny, jak to že ne? Já nemám tech klíče, nebo co mi chybí? Co mi chybí? Možná nemám coiny 6, nebo mám coiny 6. Aha, já nemám coiny 6 totiž, tak musím vycraftit coiny ještě. Víš o tom, že spravili ty vajíčka, co se mají spawnovat, tak oni by se prej údajně měli spawnovat celou dobu, ale já jsem ho třeba ještě nepotkal, to vajíčko. Poslal jsem přihlášku do klanu, snad mě přijmou, ale proč by tě nepřijali, pokud jsi aktivní. V alt klanu teďkon jako jedeme hrozný bomby. Main klan je 38. teďkon a alt klan je teďkon někde v top 100 by měl být. 90, 100, stay přesně je teďkon a to tam ještě nemáme full, jo, až tam budou full lidi, tak myslím, že top 100 dáme určitě. Možná i alt klan dá top 50, což by bylo jako insane. Kdyby jsme i Outclan dostali do top 50. Tak, já potřebuji ty XP potiony, takže to uděláme snadno, musíme to vycraftit. Kolko máš KG? Hele, teď mám nějakých 68 kilo. Nevím, k čemu ti to bude dobrý, ale mám něco takovýho. Nevíš, kde mám vzít ten klíč k tým jiných hře, kde můžu získat electricit. Hele, no mě to dropuje z floor lootu. Mám jich tady třeba 10. To byl Roblox, slyšet, já jsem nevypnul zvuky. Šel jsem správně. Ne, Fortnite, aha, ok. Tak. Ani se nedají craftit po 5, jo, daj. Mám jich tady teď 10, no, těch klíčů. Měl bych to prodat asi. Můžu exkluzivku za free, zapni Kikoš, sleduj a určitě si myslím, že si nakoukáš exkluzivku. Tak, a my potřebujeme ty knížky, upgrade enchants, coiny 6, však máme coiny 6. Co mi chybí, těch klíče mám taky.
Kamo, co mi chybí na ten? Na ten potion. Jo, mi potřebujeme coin sedmičky, aha. Potřebujeme coin sedmičky, okej. Třen coin sedmičky, chápu. Takže my potřebujeme upgrade enchants a potřebujeme coin sedmičky. Třeba za 6 míčů. Tak, vyzvedneme ještě v inkubátoru. Na co jsou ty klíče? Ty jsou na ten hideout. Tak. Jinak hoši, ještě jeden dotaz, teda dotaz, spíš takový oznámení. Všem, co jste si něco kupovali u Botrixe, jsem vrátil body a všechny ty nákupy jsem resetnul. A trošku jsem předělal ten shop u Botrixe, jo? Takže když tak vykřičík shop a vykřičík body, ať víte, kolik máte bodů. A mělo by se to vrátit všem, co jste si kupovali třeba po 1 milion, ty gemy a tak. Takže se vám to povracelo, jo? Ale třeba hideout klíč bychom taky mohli dát za body, ty kokos. To je docela dobrý nápad. Kam to stojí tolik? Mastery potion. Okej. Kde to je? To je mezi potionama, nebo to je v itemech? Mezi potionama asi to je. Jo, tady to je. Teď si vyberu prostě, do jaký masterky to půjde, jo? Tak dáme asi do ekonomy, ne? No to nejde použít všechno najednou. Kam, to tady prostě nevidím. Jo, tady je, aha, vidím. Kam, to je blbý, jak to nejde použít všechno najednou. A ještě se to tak draze kraftí, ty kráso. Který potion je nejlevnější na craft kvůli těm Clan Wars? Kick se platí? Ne, kick je zdarma. Ale když si koupíš suba na kicku, budu šťastný, samozřejmě. Byl jsem vyhoden z Outclanu, nevíš proč? Jo, nevím, já už se o to moc nestarám. Musíte to směřovat, když tak všechny tady ty dotazy na Peťu Lohinskýho. Tak, tady splníme rychle questíky. Outclan má vlastní chat na Discordu? Ne, máme ho spojený s mainclanem. Padá furt v hideoutu hodně ten huge? Padá docela dost, ale ne tolik, jak padal. Ptal jsem se Peti na něco a doteď nemám odpověď. No, tak má to moc taky. Buďte trpěliví, je to taky jenom člověk, chodí studovat. Pomáhá mi se vším, tak buďte trpěliví, on vám určitě odpoví, Peťas. Je oddělený, jak to je i spojený, ne? Není oddělený, nebo je? Však já vidím, jak nám z Outclanu píšou do našeho chatu. Ahoj, Esterko, ahoj. Už máme i vlastní. Aha. Okej, okay. Že jsme to rozdělili, jo, okej. A mám přístup i do Altclan chatu. Můžeš odpovědět na moji otázku, když si všimnu, rád ti odpovím, ale nejseš tady sám, no, bráško. Za kolik necháš ten klíč? Hele, já ho možná hodím za věrnostní body do shopu, ten klíč. Já si tady zapnu alta a na to alta bych hodil a vy byste zase se na mě připojovali, kdo si koupíte něco za věrnostní body. Čau Radios i čus. Co je teda nejlevnější z těch XP potionů?
Já čekám, až tam bude hideout, abych šel do hideoutu radši. Je ta tsunami OP, jo, to nevím. Proč to neposíláš mailem? Pře mail zničili, no. Však jsem ti leby říkal, že to neřeším já. Teď jsem na to odpovídal. Kolik stojí jeden ten hype egg? Hele, kolem 2 míčů, myslím, stojí. Jeden hype egg. Čau, malou Nexi, čus, čus. Co udělali s mailem? No, říkal se to ve videjku, že jo, co vyšlo včera, jestli jste neviděli včerejší videjko, jak se mrkněte určitě. Já najdu ten shop s těma bodama, napíši si vykřičík shop do chatu. Vykřičík shop. To jsem neříkal ve videjku, neříkal, tak možná to bude až v tom druhém, co jsem natáčel z updateu. Já jsem tam neříkal, tak to se omlouvám. Prostě mailbox, čím víc mailů pošleš, tím více ti zdražuje. Nehrajou songy, jo, tak to musím zapnout. Já už se těším do toho hideoutu, ale ještě chci předtím splnit pár questů. A hlavně počkat, až bude v klan chatu, nebo v klan questech ten hideout, víš? Streamuješ na Kiku? Jo, jo, stream nomé běží, dejte si určitě follow na Kiku, ať neprošvihnete žádný stream. Už tam je, okej, okej, okej. Ty XP poušny na clan questy jsou hrozně hard, nikdo nic neprodává a nejdou sehnat ty poušny. Musíš je craftit, no. Musíš je craftit, to je jediná cesta, jak to udělat. A tak zase to rozdělí ty klany, který to fakt chtějí a ty klany, který to nechtějí, víš co, který to třeba... Je to dobře, protože to není pro ty klany, který to afkujou, že jo? Jak se dostat do klanu? Dáš si přihlášku na klan.varmy.cz. Mně nejde Roblox, píše mi to, že nemám internet, ale přitom ho mám, hraju na iPhoneu, nevíš, co mám dělat? Jo, vůbec nevím. Týden jsem nehrál, co se děje? Tak když týden nehraješ, to je úplně jiná hra, kor, když během toho týdne byl update, že jo? Tak, tady na alta si pošlu ty hideout klíče a hodíme asi do shopu za věrnostní bodíky možná. Ty XP charmy Andrio sehnat, no tak musíš sehnat normální charmy, že jo? Nebo jako charmstone, myslím. Víš jak? A z charmstone to pootvírat. Nic jiného ti nezbyde totiž. Tak jdeme na to, jestli už tam je ten quest. Hideoutovej. Jo je. Nice, tak jdeme na to, ty kokozo, jaká prezentace. Hraju ještě Pet Simulator, nebo jsem v PowerPointu. Tak, musím změnit setup. Mohu na odkl, a nevím, jestli si dal přihlášku, tak určitě ji zvážíme. To je jasný, jako vždy. Jako vždy a každému. Kde jsi sebral 9k Charmstoneu? To jsem na farmě, no. Čau Florindelo, čau. To je waste, podle mě, kreky. Tak, co tady? Tady už to mám splněný, ne? Určitě. Rainbow Petty. Tak a mrsknu tady ten účet do poslední lokace. Kolik ti padlo Huge? Jo, teď už by žádný další novej nepadl, myslím. A budu koukat tady, uvidíme, jestli nám padne Huges.
Už ti dali ten geek program? Ne. Až mi ho dají, tak já vám hned dám informaci. Hned vás budu informovat určitě. Ale nedali mi zatím geek program. Jenom jsem včera psal na live support a napsali mi, že mi jako 100% odpoví. Ale kdy to nepsali, no, že prej toho mají hodně a že to všechno musí ručně kontrolovat. Až ti to dají, tak to bude v názvu. Ne, to bude v názvu Streamujeme, letíme na Maledivy. Ne, já si nemyslím, že to bude zas taková cinkačka, ale když to bude jako aspoň trošku fajn, tak to bude dobrý. Je větší šance na elektrike, když mám super dropy, to nevím. Oni o tom nikde nic moc nepíšou, takže to musíme všechno zkoušet. Kde to je? To je v tom hideoutu. Já asi hodím ty hideout klíče, co mám, tak hodím na zavěrnostní body. Pravděpodobně, mám jich 10. Tak hodím asi ty hideout klíče za věrnostní body. Možná na altovi bych je mohl. Nemá altklan taky ten quest na hideout? Ne, nemá. Až bude v altklanu hideout, hoši, hideout quest, tak mi řekněte, jo? Až bude v altklanu hideout quest, tak mi řekněte, já tam skočím s altem do toho hideoutu. Podle mě ti dají tak 8 dolarů na hodinu, to by bylo hodně dobrý. To mi nedaj, to je moc. Čau Maty, čau. Ale jako je to mega hustý, protože prej údajně i náš altklan je před Tnockovo klanem, což jako druhý náš klan, že je před něčím main klanem, to je mega cool. To dávám fakt klobouk dolů před všema oši. To znamená přihlášce Clan Wars body, to je tohle. To je kolik těch bodů si dal do toho klanu, tohle, to je 446. Tady má někdo nulu, Simon. Kolik musím hrát hodin denně, aby mě přijali do alt klanu? To jo, nevím, tak jako my to máme zaplý většina z nás 24/7, když nám to nespadne. Maty, díky moc. Je nutnost posílat ty gemy? Jo, většinou to bereme jako nutnost, no. Ať pak, až přidají nějaký nový upgrade, tak ať tam máme gemy, víš. Jako je jednodušší posílat 100 000 denně do alt klanu, než dát pak najednou několik milionů nebo několik desítek milionů. My třeba v main klanu máme 2,17 b. A přidáváme tady prostě 200 000 denně a až přidají nějaký novej prostě klan něco, tak nějaký novej klan upgrade, tak ho rovnou upgradeneme, že jo. Určitě dáme i v autu top pade, jo, to nevím, no. To bude těžký podle mě. Tahle minihra mě skimnula, jak to? Na to nemám posílat 100k denně, však 100k denně nic, kámo, to nafarmíš ze školky, stačí vybrat z školku. Nebo když mi sestříháš pár videí a budu s tebou spokojený, tak ti budu platit v jamek v pet simulátoru. dostaneš výplatu v jamek v pet simulátoru. Každý short rovná se 5 milionů. Já jsem byl uvnitř, byl restart PetSimu a už jsem nemohl jít back, měl jsem tam ještě 22 minut, jo. Tak takhle tě to skemnout může, no. A nejhorší je, že s tím nic neuděláš. To tě může takhle skemnout, no, nebo když ti spadne hra třeba. To se může stát, bráško. Ale říkám, no, s tím nic neuděláš. Ale
Tam jako, to je vždycky riziko, když sem jdeš. Mně to teď taky může spadnout, že jo. U nás na serveru někdo otevřel Titanic Sock Cat, fakt, hustý, hustý. Padlo huge, jakože jsem nekoukal, ne, to bych tady měl. Elektriketka, jako mám 4, jsem spokojený. I kdyby mi už nepadla dokonce hideoutu, tak, nebo jako dokonce, že už by mi nikdy nepadla ta elektriket, tak jsem spokojený. Použij fruity na autoučtech, máme na to quest, fakt. Ukaž. Stačí mě vždycky jenom takhle oši informovat a já to hned splním. Tak mělo by to být hotový. V Altconu. Nebo ještě chybí. Ještě to můžu splnit tady. Nevíš, či už je to nerflý ten hideout, jo, je. No ještě tady, ještě to můžu splnit. Už to je, paráda. To na mě křikněte, no, já jsem si dal všechny alty do altklanu, takže když bude něco potřeba takhle splnit, tak to tam splním jednoduše. Kámoš mi dal huge, abych nebyl sad, jemu padla huge B, tak on mi ji dal, on má ranec huge. Tak to docela jako klobouk dolů, máš dobrýho kámoše. Mám to nabité, udělat ranky, dělat Clan Wars ve VLP i ve VLP dvojce. Jo no. Jak jsi tam dostal? Pomocí toho hideout klíče. Je to v lokaci 159, já dám k Botrixovi. Asi ten hideout klíč. Za kolik ho tam mám dát, Doši? Burák tady nenapsal nickname, tak mu to vrátím. Za kolik to mám dát, ten hideout klíč? Do obchodu. Hide out key. Hide key. Klíč pro vstup do Pet Simulator 99 minihry. Pro koupení klíče za věrnostní body použij vykřičník shop by hide key a tvůj nick v Robloxu. Verb X. Tak, mám jich 10. Mám jich 10 a stojí 3 mega. Tak kdyby to bylo za 750 bodů je 1 milion. Tak dejme tomu 2000. Dám to za 2000. Dám to za 2000. Za 2000 bodíků, máte to tam. Je jich 10, jo, tady těch hideout klíčů. Jestli to někdo chcete, tak si to můžete koupit teď za věrnostní body a pak vám to buď pošlu mailboxem, pokud jich bude hodně, tak byste se na mě připojili, když tak. Ve VLP 2 je pyramid oby, tak nejvíce vyplatí plnit spíš ty questy, jakoby ty, který dávají víc, no, tady ty XP poušny a tak. My tady máme taky jungle obíčko, bych mohl taky skočit. Jak to jste mě nevzali do klanu, posílal jsem přihlášku, tak to jako nefunguje, takže každý, kdo pošle přihlášku, je automaticky přijatej. Tak to ani nemůže fungovat, víš jak? Ty máš něco za věrnostní body? Jo, na Kiku máme nový obchod za věrnostní body. Máme tam toho hodně, máme tam huge, máme tam pety, máme tam úplně všechno.
Jaká je šance na tu elektriky? Teď je to trošku nerfnutý, ale pořád si myslím, že ta šance je docela dobrá. Dá se nějak získat boost, že bys dostal víc bodů do těch klanů? To asi nejde. Kolik stojí teď Huge Electric Kit? Ty vůbec nevím. Teď šli všichni Hugeové docela dolů. Teď je za 63,2m. Zkontrolujte si DMs na Discordu, napsal jsem tak 20 lidem ohledně Outclanu. Ok. Vyplatí se dát 3 Huge do toho daycareu? Podle mě jo. Jako ten daycare je fakt pecka. Tak co padá to? Tyjo, zatím mi nic nespadlo. Máš nějaký enchanty coiny z P7, ale nemám, teď jsem z nich craftil zrovna XP poušny do Clan Wars. Já prohrál sásku s kámošem o tělocviku od Jester Doga, tak jsem mu musel dát. Ale hned to má jiný náboj, víš, ten těláček. To kde jsi? Tohle je ten hideout, to je lokace, kde můžeš padnout, kde ti může padnout Huge. Co jsi vůbec měl k obědu? Hele, k obědu jsem měl, co jsem dneska měl k obědu? Dneska jsem měl rajskou, něco jako rajskou, no, nějakou jako mačku. Uděláš znovu tier list z Game Passu, některý Game Passy dostali buff, jo, udělám určitě. Ale nejlépe až přidají ještě nějaký další, víš co, abych nedělal furt to stejný. To si vařil? Ne, byl jsem u baby. Já neumím vařit. Nebo jako něco uvařím, včera jsem griloval oši večer. Včera jsem griloval, ugriloval jsem si stejčky. Byla to fantazie. Jste mě tady včera nalákali na grilovačku, tak doma jsem si včera musel dát. Buráku, zkontroluj si body, jestli ti to vrátilo těch 2k bodů. Zkontroloval jsi to? Když jsem ti to vrátil? Kde vezmu klíč na hideout, koupíš si ho u Varmyho za věrnostní body. A nebo ti padne z floor lootu, no. Jak to dopadlo? To je docela dobrý, no, Evčo. Chutnalo mi to, ale tak já jsem nenáročný strávník. Večer grilovat? Jo, večer jsem včera griloval, no asi v 8. Jsem to tam hodil na grileček, bylo to fantastický. Pak jsem si pustil Fear the Walking Dead. A usnul jsem. Jo a dneska jsem si vycraftil konečně shiny novýho Dimage Peta. Konečně jsem vám ani neukazoval, dneska jsem si konečně vycraftil tady to, Shiny Dominus Mushroom, Rainbow Shiny, stojí kolem 8 milionů teďkon. Konečně dneska jsem ho zcraftnul. Myslíš si, že se Huge Hunter konečně vyplatí? Jako teď mi v poslední době napadalo docela dost Hugeů. Takže teď bych řekl, že Huge Hunter je lepší, ale pořád bych neřekl, že se to vyplatí za 3200 Robuxů. Jak si ho craftnul? Hele, craftnul jsem normálně golden ty mushroomy a padnou mi z toho rainbow shiny. Ono, když máš pen mastery vysokou, tak máš šanci, že když dáváš peta do rainbow, takže ti padne shiny. Ty máš všechny game passy? Všechny nemám, nemám třeba... Autotab nebo dvakrát rank rewardy nemám. Všechny nemám, ale mám jich hodně, no. Kámo, jako neplní se to za stolik ten hideout. Ale jo.
hideout, jede to. Teď půjdu ještě jungle obíčko, pak půjdu asi chytat ryby, no, nebo nevím. Už jsme top 53 v outclanu, to asi ne. Top 93, ne, jsi přepsal, 94, jo jo. Koukám, že Denny se do toho zase pustili, že jsou 79. Jsme 38. Jo, ale není tak vzdálená ta top 10. No, top 10 je dost vzdálená. Mají 117. To je dost vzdálený ta top 10. Ale jako získat hoverboard by se mi líbilo, ty kráso. Pixel Dragon hoverboard, Pixel stánek. To je Pixel Clan Battle. Jako Clan Gif dostaneme, Clan stánek taky. Když se vrátím na první mapu, 45. level chest rush, údajně tam padá huge fire roars, jo jo jo. Ale enchanty na to moc vliv nemají, no, tam prostě potřebuje zdičit co nejvíc breakables, ale ta šance na to fire roars je hrozně malá. Však za celou dobu pet simulátoru, tak těch fire roarsů padlo fakt jenom pár. Když se podíváš, mimochodem Redo vypadl jeden Firehorse, když se podíváš tady na Firehorse, tak jich padlo za celou dobu 2700, Golden jich padlo 180 a Rainbow 26, Rainbow Shiny žádnej, Golden Shiny žádnej, normální Shiny žádnej. Jako tam je fakt malá šance na to, že ti padne. Kde je Firehorse? Ten je právě v tom chest rushi, jak tady psal chlapák. Ten je právě v tom chest rushi. Ten Rainbow má větší hodnotu než Titanic, to bych i řekl, že jo, no. Padlo jich málo, protože to nikdo nehraje, jo, tak já jsem třeba chest rush, když byla otevřena jenom první mapa, tak jsem ho chodil na cooldown každý 3 hodiny. Jakože fakt, pravidelně jsem ho chodil. Každý 3 hodiny jsem chodil chest rush. Nebo každý dvě, nebo kolik bylo. Teď už tam nechodím, že jo, teď už jsem jenom v tech wardu, ale když jsem tam fakt chodil. Furt, jo, jo. Padlo ti huge od té doby, co to nerfrutí. Tady v hideoutu, ne. Koupili jste si někdo ten klíč do toho hideoutu? In review, ne, nikdo, dobrý. Že bych vám to poslal, víš, rovnou. Dobrý. Kdyby to někdo koupil, tak hlavně křičte, jo. Jaké šance na huge v Lucky Bloku? No já jsem si myslel, že je tam údajně úplně nemožný, aby ti tam padnul huge, ale nějaký chlapák tady v chatu psal, že mu tam padnul huge, tak nevím. Tak nevím, no, jestli to tam padá, nepadá, co se děje. Jak se mám dostat do tvého outclanu? Dáš si přihlášku. Od kdy je to nerfnutý? Podle mě to nerfnuli hned tu první noc. Však tu první noc mě padly za půl hodiny 4 hugeové tady a od té doby nic. Čau Filipsi, čau. Takže myslím si, že to je nerfrutý už tak ty dva dny, no. Nechceš pomoct na outclanu s diggingem? Tyjo, to radši půjdu na main clanu pomoct s fishingem, no. To se nedá moc avkovat ten digging, to nevím, no, jak dělat. Půjdeš něco prodávat do Trading Pazy? Hele, určitě, mám v plánu jít prodávat nějaký damage pety na Where Happy Pet Game a musím předat nějaký ty odměny, co jste si nakoupili za věrnostní body, jestli si něco koupíte. Takže určitě. V
srpnu chci do Altcoinu dub 125k denně, v srpnu, tyjo, my nevíme, co bude zítra, na to, co bude v srpnu. Ty gemy se dají claimovat, když máš klan, jak jako claimovat? Tomu nechápu. Mě padlo včera, takže šance je tam furt dobrá, jako jo, tak pořád jich padlo za den, nevím, 6000, jo, takže pořád ta šance tam je docela dobrá na to. Ale už tam není tak velká, jako byla předtím, předtím jich padlo 7000 za 3 hodiny, víš co? To, co tam dají membři, nejde claimovat, to tam prostě zůstane. Jakože bych si claimnul ty 2 biliony gemů pro sebe. To nejde, to nejde. Mně ráno padla v Rainbow, no však se to říkal, ti padla Rainbow. Jako šance je tam pořád dobrá, ale určitě není tak dobrá jako hned ten první den. Ale myslím si, že je tady velká šance, že vám to dropne, no. Akorát jsem teď udělal chybu, že jsem si tam nedal tu shiny flagu. Na to musím myslet. Za kolik prodáš damage pety, tyjo, za pár set. Kde najdu na netu i nějaký info o té akci v OC Letňany, jak budeš? Ale nevím, zatím mi neposlali žádný bližší info. Takže nevím, mělo by to být něco Datart a Nvidia, tak bych hledal na nějakých stránkách Datartu, jestli tam něco není náhodou. Nebo na stránkách Nvidia. Nebo na stránkách OC Letňany. Netuším. Zatím mi nedali moc info, obchodní centrum Letňany, počkej, tak schválně se podívám. V Bambuli to žije, soutěž s aktiváčkem. Velké otevření, nová adresa, nekonečná zábava. Otevření nové prodejny O2. Barbie uklízí Letňany. Tam nevím, nic tady není zatím. Až mi dej nějaký info, tak vám dám vidět, no. Mě řekli, že by mi mohli... Že by mi mohli dát i nějakou grafiku k tomu, tak bych to hned zazdílel, no. Ale zatím víc k tomu nemám. To bude ono, Barbie uklízí Letňany. Jo, asi mě spletli, no. Čau Matýsku, čau, vyplatí se tady použít ten klíč, tak jako vyplatí, no. Máš tady šanci na huge, nikdy nevíš, kdy ti padne ten rainbow shiny, víš co. Tohle je luxusní songa, co je tohle za songu? Jo, to je klasika, to jsou NCSka. Já jsem nestihl ani hive vajíčka, ani ten book na ty huge v hideoutu. V Bambuli to žije, to je akce s Varmim. Já vám dám. Ne, podle mě jsem nedostal žádný velký info k tomu. Uvidíme, no. Až mi dej nějaký info, hned vám to sdílnu. Hlavně, že tam budeš, no jako nevím, no. Snad jo. Co to je za mini hru? Tohle hideout. Kolik máš hype vajíček? To moc ne, no. Mně to na altech nešlo claimnout, takže... Nějaký jsem pokoupil po plazách, ale mám jich třeba do 50, moc jich nemám, no. Jsou ty temy z týho lokace dobrý, tak mně se tak vrátí ta cena toho klíče, když tam jdu na těch půl hodiny. Když mi jako nic nepadne, tak se mi vrátí ta cena toho klíče, ale většinou mi padne nový klíč, jakože když jsem tady půl hodiny, tak mi většinou padne nový klíč. Kdybychom mohli dodělat tu Keymastery, ať už můžeme dávat Craft All, ne?
Příští update budou taky ty hype vajíčka. Ano, to právě nevíme. Jako asi jo, s největší pravděpodobností budou i příští víkend, nebo příští víkend ne, ale příští update, protože kdyby nebyly, tak ta cena by jim střela jako brutálně nahoru. Už takhle jim půjde podle mě cena hrozně nahoru. Měl by se prodávat ty klíče, však já vám je dávám za věrnostní body. Takovej chábr jsem tady na vás. Kde je Petr? Tyjo, teď tady byl zrovna v chatu. Peťas. Jaký lucky, že jich máš 11. Tak jako myslím si, že kdyby mi to přes noc nespadlo, takže jich mám ještě víc určitě. Jak děláte ty XP Potion questy? No musíš craftit XP Potiony, no. Co ti na to mám říct? Jak jinak bys je chtěl udělat? Nice, 40, paráda. Teď už tady mám zase kombin all. Yes, konečně, to jsem chtěl. Já si říkám, kam to kombin all zmizelo. No, přidali to do masterek. Kdybych potřeboval udělat tu Fruit Masterku, tyjo, už konečně, to vůbec nepřibývá, tyjo, ty masterky. Kolik máte Breakables Mastery, už jste na 99 někdo? Devadesát devět máte, a je to znát, když máš třeba 98 a 99? Je to znát, nebo to není znát, nebo je to podobný? Mně chybí jenom 300k XPček, jsem skoro na 99, jo, tak to bych tam poslal Potion XP, ty XP Potiony bych tam poslal. 100 pro. Je to podobný, nepřijde mi to jiný. Tak já jsem zvědavý, protože já mám ty mini čestky a ty by měly být OP na ty 99, protože by měly dávat 5x víc lootu. Ty vlastně, když uděláš tu Pet Mastery, teda tady tu Breakables Mastery, na 99, tak dostaneš 5x víc lootu z mini čestek, takže si myslím, že by mohlo být OP. Pak bych ještě zkusil sehnat tu ultimátku, tady tu, chest spell. A uvidíme, no. Padnutí huge? Ne, zase nic. Ale aspoň jsme pomohli trošku do klanu nějakýma bodíkama. Aspoň něco, když už nic. Já jsem nedostal ty vajíčka po tom updateu, já právě na altech taky ne, no, já je dostal jenom na mainu. Co je? Tf. Dobrý. Tak, tady musíme změnit ten loadout. Hej, taky se vám stává to, že jdete někam, změníte si loadout, chcete si ho změnit zpátky, zapomenete na to. Taky se vám to stává, chat. Nebo jsem jedinej. A prostě nejhorší, když si to stane na noc, ne? Že prostě si zapomeneš změnit loadout. A pak farmím a říkám si, to je nějaký divný, však mi nic nepadá, kámo, co se děje. A pak zjistím, že mám špatný loadout. To je úplně klasika. Mně se to stává každý den, mě taky. Pak už dojdeš do fáze, kdy to radši nebudeš měnit, než aby si to pak zapomněl změnit zpátky. Jo, to znám. Já vždycky farmím s e-knížkama, jo, tak to je klasika. Já už třeba knížky na otevírání ani neměním, protože to už se mi stalo tolikrát, že jsem je zapomněl změnit jako zpátky.
Už máš partnera Kiku, pořádné. Včera jsem psal na live support, napsali mi, že mi určitě odepíšou, ale že musím počkat, takže čekám. Čekám. Já mám kombo na Eggy a farmení a coin loot. A ještě normální loot, no jasný, ale pak si to změníš a pak si to zapomneš změnit, že jo? Adame, nemám žádný info zatím. Mělo by mi to přijít někdy v průběhu týdne, no, info o těch letňanech. Nazar IDKčko, jak to dneska jde, zatím nic nepadá, no, takže zatím nic moc, ale zase aspoň 275 lidí na Kiku. Teď 242, takže to je aspoň tak. Jinak kdybyste někdo měl věrnostní body, nově máme za věrnostní body Hideout klíč, takže můžete si nově koupit za věrnostní body na Kiku ten klíč do té minihry. Já neměním setup, tak jsem si udělal setup na všechny věci, to je blbý, to je škoda. Je dobrý ten Hidden Treasure, podle mě vůbec. To je nejhorší ultimátka, já ji jenom dolevlím do 99 a hned ji měním. Kdyby náhodou v budoucnu buffli ten Hidden Treasure, ale jako za 3500 Robuxů nebo kolik to stojí, nebo 4500 Robuxů se to vůbec nevyplatí, ale vůbec. Jakože vůbec. Chtěl by to nějakou spolupráci s Voltem, to, tak mohli bychom možná něco vyšéfit, no, s Voltem. Nejhorší je, že já nemám žádného manažera, no, to chce prostě nějakého manažera, co bude mít třeba kontakty. A co ti pořeší tady ty spolupráce? Na levelu 99 breakables mastery. Z toho budeš mít dvojnásobný loot. Jako z tý Hidden Treasure. Nejsi pod vydadu, ne, pod ničím. Já jsem sám sobě manažer, Roši. Já jako nepoznávám, když pustím ten Hidden Treasure, že by mi to nějak extra pomohlo, úplně upřímně. Já prostě přijdu do té lokace, pustím ten Hidden Treasure a jako nepoznám, že by bylo něco jinak. Doufám, že si posíláš odměny jako svým manažerovi, to je jasný. Já vidím, jak se tam přemění ty breakables na ty mini čestky. No to jo, ale to máš ten chest spell. Ale já mám ten Hidden Treasure a ten jako já nevidím, že by se to nějak... Jakože by mi padalo lepší loot nebo něco, to jo, jako... Asi o trošku jo, ale že by to bylo nějak extra, to se mi nezdá. U těch čestek je to dobrý, no, to se vyplatí používat. Myši, děkuji moc. Jak se jmenuje stránka na přihlášky do klanu? klan.varmy.cz, je to v popisku pod každým videem. A jsem teď v posledním videu o tom mluvil. Koupil jsem si Hideout klíč za věnostní body, fakt. Tak jestli jich bude málo, tak já to pošlu mé přes mailbox, než se mi mailbox zdraží. Tak já oběhnu balonky a hned to jdu poslat, co jste si koupili za ty věrnostní body. Jestli někdo máte ještě na něco věrnostní body, tak si to kupte teď, než doběhnu k tomu mailboxu. Chybí mi teď pár bodů, pohoda, však hele, za ty věrnostní body já budu vždycky tam dávat různé věci, jo, takže úplně pohoda. Nechybí hoďka, mám taky našetřeno, pohoda. Třeba
Tak jako tam budou třeba teďkon, tak je tam hideout klíč, ale třeba v novém updateu zase bude něco dalšího, tak zase to nafarmím a zase to tam dám, že jo. Ty když budeš chodit pravidelně na streamy, tak budeš mít nazbíraný ty body a prostě až si budeš chtít koupit huge, koupíš si huge a tak, že jo. Roy VLP 2 ti nebudu dávat radši na disu, abys neměl tak stopingu za den, no tak to mi radši nedávej. Nesnáším lidi, co dávají do poslední lokace magnet flagu, to já to taky nemám rád, no, ale zas na druhou stranu nemůžeš se jim divit, když třeba nemají super magnet koupenej. Já si šetřím body na ten Titanic ticket, jo, Titanic ticket taky můžete šetřit body, protože to určitě bude, až získám partnera s Kikem. Taky se to s tím super magnetem zalaguje jako s flagou za chvíli, to nevím, no, přijde mi, že čím víc lokací je vždycky v té jakoby v tom světě otevřených, tak tím více mi to laguje. Jaký Titanic ticket? No až budu mít partnera na Kiku, tak bysme měli koupit za to Titanica a vy si budete kupovat za věrnostní body Titanic ticket a jeden vyhraje, jeden z těch vlastníků toho Titanic ticketu, tak vyhraje Titanica, který ho otevřu ve videjku a asi pravděpodobně za ním zajedu a dám mu ho i s kódem. Pravděpodobně. No jako uvidíme, jaký ten program bude, jo, jako když z toho dostanu za 3 hodiny 3 dolary, tak to, ne, to nevím, jak dlouho našetřím na Titanica, ale snad ne, no, uvidíme. Uvidíme. Čím víc lidí bude koukat, tím větší šance, že dostaneme toho partnera a doufám, že to pak bude dobrý, no. Doufám, že to budu já, ať se projedeš do Ostravy, ale není problém. Já ještě nevím, jako jestli to tak bude, ale pravděpodobně to tak udělám, no, aby tam byla ještě nějaká challenge pro mě a udělám z toho aspoň vlog. Takže asi to tak bude. Tam žádný Titanic ticket není, no, protože pořád nejsem partner, že jo. To jsem vám slíbil jako takovou motivaci, abych získal toho partnera co nejdřív. Teď jsem byl v shopu, hodně si tam toho přidal, ale co chci, to tam ještě není. A tak třeba se nikdy na to uspěje štěstí a zrovna tam přidám to, co chceš ty, no. Co když nechce, abys ke mně jel, tak pohodě, tak mi napíšeš, že nechceš, já ti to pošlu poštou. Nebo přes zásilkovnu, nebo přes svoje štít. Úplně pohoda. Představ si, o kolik peněz zatím přicházíš, když nejseš kick partner. No to si radši ani nepředstavuju. Když si vezmeš, že jsem třeba streamoval 9 hodin v sobotu, nebo 8 hodin. A mohl bys mít třeba za hodinu v sobotu třeba 200-300 korun. Tak si vím, že o kolik jsem třeba přišel během toho, co nemám toho partnera. Nedal by si mě 2 hideout klíče za exkluziv vajíčko, tyjo, klidně, to je dobrý offer pro mě jak blázen. Čau CSko, čus. A tak víš, jak nad tím nesmíš přemýšlet, no, to bych se z toho zblázil, kdybych nad tím přemýšlel, já to nedokážu nějak urychlit, já už jsem zkusil všechno. Já jsem jim psal na live support, zkoušel jsem je označovat na Twitteru, prostě jediný, co asi bude, tak je, že budu muset vydržet. Čekám, kdy odepíšou Berrymu, no. Berry psal o den dřív než já. Zatím mu asi neodepsali. Takže on by mi určitě napsal, až by mu odepsali, takže mě odepíšou tak pravděpodobně den po něm, no. Kdo si počká, ten se dočká. To je pravda.
Ne, to bude třeba na měsíc, že jo, ta soutěž o toho Titanica. To bude jakoby na měsíc kuse ta soutěž. Že v měsíci budete moct kupovat ty tikety, čím víc tiketů si koupíš, tím víc jakoby budeš mít šanci na to, že tě to vybere v tom slosování. Pak bude velký vyhlášení, tam bude nějaký kolo štěstí a tam budu vyhlašovat ty výherce. Tak, někdo říkal, že si koupil ten hideout klíč za body. A je to pravda. Krysík. Je to tak? Tak mu jdeme poslat Krysíkovi. Krysíku, říkal jsem ti, ať tam neděláš tu mezeru, prosím tě. GG a dám tady hideout klíč. Máš ho tam, mistře. Znám MG Fitmana, gratuluju. Nevím, co ti na to říct. Treasure Hideout je teď v Outclanu jako quest, bysme tam mohli zkusit skočit s altem. Zkusíme to. Mám jeden klíček, tak zkusíme. Zkusíme štěstíčko. Tak, uvidíme. Třeba nám to dropne. Tak, budeš dát duo cash kam? Ne, to je v buildu. Tam není šance. Tak co my chceme? Lucky bloky. Co myslíš, Kinixy? Já jsem jeden cash cup vyhrál cup. Jak jako vyhrál cup? Ten Radeon ti tam vyběhl, jo, tak to je Radeon normálně přímo od Radeonu software, že jo. Co se ti tam vyskočilo, když jsi šel do hideoutu? No to je Radeon software přímo. Ahoj sad boy, čau. Co to dělá ten Radeon software? No to je jak od Nvidia, tam si prostě upravuješ třeba takt svýho procesoru a tady ty věci. Taková klasika. Co dneska webka, kámo, taky se hřeje jak blázen. A dneska mi přijde, že není taky vedro jak včera, to jo. Včera to byla brutalita, nepřidávám myši. Jaký je Radeon software? No prostě, když máš Radeon grafickou kartu, tak máš na ní software nainstalovaný. Na ovladače a tak. Já vím, že Radeon není od Nvidia, ale já jsem říkal, že to je podobný software jako od Nvidia. Čau Steve, čau. Mám dát suba, že váš, to je jasný. A Lightfoxy, vykřičík point, body a shop, to máte všechno na Kiku, ne na YouTube. Je už něco dalšího ohledně Secret Ticketu, ale není no, já ho mám pořád koupený i v tom, v Doctu Titanic. Dneska jsem se snažil natáčet Doctu Titanic, ale to nejde, tyjo. Já nevím, jestli tu sérii budu moc natáčet dál. Protože prostě jak máš tu 1% daň v tom stánku a nefarmíš, to prostě nejde. Prosím, ať mi hideout dá huge, jo, držím palce, ale.
Držím palce, držím palce. Celý ten Dominus Astralus. Je to dobrý, když je v Rainbow. Kolik to dává, když je v Rainbow? Já jsem nevěděl o té daní ve stánku a přišel jsem o 1,36 mega. Ale já to zase chápu, proč to udělali, víš co? Oni to udělali, aby lidi nebugovali RAPčko. Aby nepřekupovali v těch stánkách, ty pety, že jo? Já to zase jako na jednu stranu chápu, proč to udělali, ale tyjo, na druhou stranu se pak vůbec nedá tradovat. Dneska u nás je hrozně dusno, já už se těším, až bude léto, budem chodit se koupat na rybník. Se sofinkou, tyjo, to bude top. Dá se tradovat jenom v tradu, no jasný, no a tak ve stánku taky, ale musíš počítat s tím, že ti to procento sebere z každého prodeje. A procento je jako dost. Kde je sofinka, můj pejsek? Tu daň v mailboxu dělat nemuseli, to ne no, jako to mi pěkně stížili to tradování a celkově všechno. Sofinka je border collie, no. Dneska měla klíště, musel jsem ho vyndavat. Čau Peťo, čau. Nezahráš Kahoot? Tyjo, to nevím, to bychom mohli někdy dát, no, Kahoot. Why not? Víš Sofinku ukázat na kameru? Vím no, je venku, ale ono jí tady bude horko hrozný. Proč nemůžu jít do hideoutu? Musíš být v poslední lokaci, myslím. On je to tak divně bugnutý, že ty musíš být v poslední lokaci, aby si mohl jít do hideoutu. Jak to už mám Sofinku? Tyjo, Sofinku už mám 4 roky, no. To bude. To hrozně utíká, tyjo. Nejhorší, že ten psí život je tak krátký. Tak co, už by tady padl huge? Kam mohla by mi tady padnout huge electric kit? Jaká je soutěž na Sivelius? Hele, byla tam offroid vajíčko, ale nevím, jestli už nemá být vyhlášení náhodou. Na autovi mi nepadla ani jedna, to je nějaký jenom na mainu zatím. Není už vyhlášení na Sivelius? O půl šestý už mělo být, aha! To tak to se divím, že na mě výjimečně nekřičíte. Že už jsem měl udělat vyhlášení. To se divím, že na mě výjimečně nekřičíte. Tak to jdem vyhlásit rovnou asi to fruit vajíčko. Dodělám tady komety a vyhlásíme to. Někdy musí být i ty zlý hodný. No máte pochvalu, máte pochvalu. Máte velký významný plus výjimečně.
soutěž, do které jsem se nepřihlásil, jo, no, tak jo, to je tvoje chyba. Z toho mě neviň, hele, já za to nemůžu. A gifted sub od PSTčka, děkuju moc. Tučný dvojitý Včka tam pro PSTčka do chatu, první dnešní sub, jestli se nepletu, děkuju moc. Hoďte mu tam pořádný hypec do chatu, Vášo, děkuju moc taky za dlouhodobou podporu, díky moc. Hoďte mu tam tučný dvojitý Včka chlapákovi. Od kdy se dají ty XP poušty prodávat? Jo, podle mě to je od začátku, nebo ne? Já nemám za to, že to je od začátku, hele. Nejsem si jistý, ale myslím si, že to je od začátku. Myslím si, že jo, že to je od začátku, 100%. To je hustý, ono se tam furt přičítá. Prodávat jdou, ale nejdou vyhledávat v terminálu, podle mě. Mám taky ten klíč do té minihry. Můžu taky do ní, no tak může do ní každý, akorát musíte mít otevřenou poslední lokaci. To je tvůj první pes, jako Sofinka je vlastně můj první pes, no. Nebo jako první, no, prostě můj první jenom můj pes, takhle. Ček, to není ani koruna, ne, myši? Když bych se chtěl přidat do klanu, tak u Discord nick nebo odkaz, to asi nick. Já mám poslední lokaci, tak tam nemůžeš do toho Treasure Hideoutu. Když mi otevřenou poslední lokaci. Kolik stojí 10 subů? 10 subů je 1000 korun, ne? Cca. Sub je za 100 něco. Když giftu suba, tak ho mám i já, nebo ten, kdo jsem ho, komu jsem ho giftu. Když gifteš suba, tak ho má ten, komu se ho giftnu. Když chceš suba pro sebe, tak musíš dát buy sub. Napiš Discord v popisku pod YouTube streamem, dal jsem ho i do popisku pod Kickstream, dal jsem tam teďko nový odkazy, takže se tam můžete mrknout, když tak. A jak dlouho chodíš na procházky se Sophie? Hele, kdy no? Sophie nejradši běhá s koněma, takže ona většinou chodí běhat s koněma. To je její, že běží třeba 10 km s koněma. Kouše, nekouše. Jako ze začátku, když byla malá, než si na to zvykla, tak je chtěla pást, že jo, má to v sobě, prostě je to pastevecký pes. Ale teď prostě běží s nima. Kámo, proč mi furt vyskakuje dneska ten Radeon? No to bude nějaká nová klávesová zkratka. Máš už všechny shiny reliky? Ne, vůbec jsem ještě nehledal, ty jo. Vůbec jsem ještě nehledal. Trénu jsem ty tady k sketchketku za 2230x exkluziv. Fakt. Tak to si trénu za nějaký 4 b, no. Jako nevím, já bych asi nevěděl, co s těma exkluzivkama mám dělat. Jedna shiny relika je bugnutá, tak jedna už byla bugnutá v Advanced Dixitu v první lokaci. Myslím, že určitě. Kámo, vždycky když se bugne ten lucky block, já z toho bych úplně vykvet. Mirox si to zbyl rovnou mohl dát toho Titarika teda. Jak jako bugnutá, jakože nejde sebrat. Už odpověděl kick, zatím pořád ne, tyjo, už čekám fakt dlouho, no. Jsem trošku nervózní z toho, že čekám takhle dlouho.
Ale tak zatím aspoň dáme těch 100 lidí průměr na kikupe na pohodu a ukážeme jim, že na to máme. Kde hodáš ty své průměry? Ale já to hodám přes Stream Charts, no. Ale ještě to máš i v těch achievementech. A nejlepší jsou Stream Charts tady. Tady máš vlastně své statistiky. Mám teď 104 lidí průměr, mi to tady ukazuje. Nejvíc jsme měli 581 lidí. To bylo v sobotu. Tady máš, kolik máme nasledovaných hodin. Tady máš nějaký rankingy. Máme teď jsme top 323 streamer na Kiku podle overall ratingu od 1. do 7. A tady máš prostě nějaký ještě další blbosti, kdo tě kdy sleduje, který máš průměr, kdy dneska zvedáme pondělní průměr, tady máme jenom 48, že dneska zvedáme pondělní průměr. To dáš toho partnera, no jako uvidíme, no, už by mě měl odepsat, fakt jsem z toho trošku nervózní. Ono tady v tom Creator Dashboard, tak máš vlastně, co potřebuješ na toho partnera. Máme 49 subů, 123 lidí průměr, tady to ukazuje, ale tady to zase klesne zítra. 31 dní jsem streamoval za posledních 30 dní. Pak tady máme 200 hodin jsem odstreamoval za posledních 30 dní. 4333 unikátních chatujících, prostě každý jeden unikátní člověk 4333 a 4000 followerů máme. Týpek, který prej žádal 28. tak to dostal v pátek, takže já typu, že dneska se snad na to moje podívaj, no uvidíme. Ale to už si říkám dlouho a Barry mu jsem psal, ten to dával taky 28. a pořád nic, no tak nevím. To všechno splňuješ úplně v poho, no jako on ten průměr tak divně nějak kolísá, nevím jestli to nefunguje v těch achievementech. Protože včera mi to tam ukazovalo, že mám jenom 90 průměr, dneska to ukazuje 130, tak nevím. Tak ještě jestli dáme pár dní, prostě takhle hypneme plus pár nových subů, že jo, aby jsme jim ukázali, že na to máme, tak snad nás vemou, no. Zatím v tom Kick Incentive programu je z CZSK jenom Fitman, nikdo jiný. Takže bylo by hustý, kdyby jsme se tam dostali i my, no. Je to moje přání, tak uvidíme. Padla elektriketka, vůbec jo. Dneska už jsem tady byl třikrát a nic. Vyhlaš Sivelius, jo, půjdem na to. Musíme vymyslet, co tam bude jako další soutěž na Sivelius. Můžu klan? Každý může do klanu, no, akorát se musíte přihlásit. Jednoduchý. Každý může, mistře. V jaké lokaci seš? Hele, teď jsem v tom hideoutu. Treasure Hideout, co to jmenuje. Dáš ho, Detixi, jo? Vyplatí se koupit Boss Česka? Za mě docela jo, je to pořád dobrý enchant, Boss Česka. Co bylo? WTF? Co bylo za zvuk, kámo? Jo, aha, Myš dal odběr na TikToku, tyjo, díky. Já úplně, kámo, co to je za zvuk, ne? Díky, mistře. Tak jdeme na to vyhláško, jo, fruit vajíčka. Tyjo, ale nějak málo se vás zapojilo, hoši. Do ty giveaway. Tak jdeme na to. Já zmizím webku ještě. A exkluziv fruit vajíčko vyhrává 3, 2, 1. Garásek 2, Garásku gratuluju ti, mistře. Doufám, že tady mám někde exkluziv fruit vajíčko. Tady ne.
Tady ne. What the f? Jo, tady mám jedno fruit vajíčko. Tak mu jdeme poslat Garáskovi. Já jsem řekl Huge, sorry, sorry. Garásek 2 cvalues.com winner. Mě by zajímalo, kolik lidí třeba vyhrálo giveaway a protože nechodí do mailboxu, si to třeba nevyzvedli za celou dobu. To si kámo, to by mě mega zajímalo. Bez musiku, tyjo, tak díky už za 10 měsíců podpory, díky moc. Tak, další soutěž, o co bude? Další soutěž bude... Dáme o Huge. Dáme o Huge Happy Rocka. Huge Happy Rock. A dáme to do středy. Bum, máte to tam, můžete se už i přihlašovat. Můžete se přihlašovat do giveaway. Jak se mám? Tyjo, mám se fajn, doufám, že i ty, mistře. Titanic soutěž bude určitě, no, až nás přijmou do toho Kickpartner programu, tak bude. Pošleš odkaz, no, je cvalues.com, cevalues.com. Peťa vám to když tak připne na Kiku do chatu. Myslíš si, že mám poprodat svůj inventář? Budu z toho mít cca 20 hujů? Tak to záleží, no. Proč na cvalues neupdateuješ ceny petu? To nejde udržet aktuální. 20 tisíc nebo 2000 něco itemů, to nejde prostě. Ale plánujeme teď nový update na cvalues, už měl být přes víkend, tak uvidíme, kdy na to baterka bude mít čas to dodělat, protože už to má rozdělaný a pak by to mělo být lepší, no. To patří tobě, jako cvalues jsem platil já, no. Takže jako by mi to patří. Tak tam hoďme ten e-shop, tak e-shop se tam může hodit snadno, no, ale říkám, musel by se někdo za to jako, nechci říct zaručit, ale jako musel by to spravovat. Já už na to fakt nemám čas. Já jsem ti ohledně toho ještě ani nepsal, no, ale musíme to taky pořešit. Kdo to platí? Cvalues? Já to platím. Já to platím, tak koukejte pořádně klikat na reklamy na cvalues. Proč u tebe jdou jen giftovat suby? Jdou i koupit, akorát musíš být nome na webu. kik.com/varmylp a mělo by ti to fungovat, snad. Když půjdeš na kik.com/varmylp, tak by to mělo snad jít. Jsme lepší než tvůj klan v gemech, tyjo, gratulu. Kolik ti už padlo hujů, tyjo, vůbec nevím. No jasný, buráku, protože bude novej update, že jo? My už víme 2 měsíce, že bude nový update na cvalues, ale dokopat k tomu baterku, baterka je programátor, tak je fakt složitý. Jeden den dovolené a už se nudím. Tak můžeš rozjet během dovolení nějaký side hustle. Vydělat pořádný cash. Hlavně nerozjíždějš side hustle jako Halien. Jako já si myslím, že pro náš klan, až budeme potřebovat třeba nějaký gemy do klanu, tak pro náš klan jako nebude problém. A nebude problém udělat nějaký gemy do klanu nebo něco takového. Co znamená ten error 267? No jestli tam máš saving error, tak je to v pohodě, jestli ne, tak se můžeš trošku bát, ale nemusíš za stolik. Prostě bych chvilku počkal a lognul normálně do hry. Plus když máš error 267 saving error, tak stačí zapnout jakoukoliv jinou hru a pak zpátky pet simulátor.
Teď nevím, Miky, na co se ptáš, kolik kdo platí. Nikdo neplatí, nebo co myslíš? Nemáš nějaké XP poušny? To nemám, nemám. Já jsem použil teď poslední, co jsem měl. Ty streamuješ už skoro 5 hodin? No, 4,5, no. Tak to je normální, vždycky pondělí, středa, pátek jsou delší streamy, protože nemám trénink, úterý, čtvrtek kratší streamy a sobota, neděle podle zápasu, ale většinou máme sobotu, neděli taky delší stream. Většinou v neděli, no, v sobotu mám většinou zápas, tak tam nebejvají tak v delší streamy. To asi nechci říkat, Miky. Chtěl bych sem do Altcoinu, ale přihlášku jsem dal před měsícem do Mindcoinu, která byla zamítnutá a nemůžu dát přihlášku do Altcoinu. Tak napiš Peťovi, on to s tebou vyřeší. Bude zítra ráno stream, pravděpodobně bude update do Fortniteu, takže zítra ráno bude stream, takže kdo chcete sbírat bodíky na Kiku, tak můžete zítra ráno dorazit. ...265 lidí je fajn, nevím proč to lidi na Fonec nechodí tolik. Tak Fonec teď není tolik v Primu, no, kor třeba u mě. Ale záleží jak kdy, no, když hrajeme turnaje, tak taky chodí víc lidí, na customky taky chodí víc lidí. Záleží, záleží. Kolik dostáváš z exkluziv Daycare Jamu? Hele, nemám to spočítaný, já to snažím vždycky hned, jak mi to načte se, tak tam naběhnout a vybrat. Já mám taky na Altovi skoro víc bodů než na Mainovi, protože na Mainovi mi to spadlo, že jo? Nezapnej stream už v 7.30, nechal bych zaplý počítač na farmení bodů. Tak to musíš psát stejně do chatu, že jo, na Kiku, ale jako když si necháš zaplý počítač na streamu, tak budu jedině rád, ale musíš psát do chatu, aby ti to ty body dávalo. No vidíš, PSTčko, že jsi to našel, vítej ve Farmy Army, díky za podporu, ty bláze. Díky, díky, díky. Díky moc. A Tome, taky díky moc, čus, čus. Já tě mám puštěnýho jako podcast, no musíš občas něco napsat do chatu, aby se to započítalo. To je frajer, ten PSTčko, on má jednoho giftu a ještě si ho koupil. To je bowler. Díky tomu, díky, díky, díky. Je to frája, je to tak. Co jsou Clan Wars body? To jsou body, které si dal do Clan Wars. Máš stáhlý Roblox počítači, no. Nebo co myslíš, jako jak, jako, že si mám stáhli Roblox počítače, tak kdybych ho měl stáhli, jako nemůžu hrát, ne, nebo? No, ne, nevím, jak to myslíš teď. Koukal jsem, že vaše oba klany jsou v top 100, je to tak, tyjo? Hodně dobrá práce, no, jako kdybychom dostali oba klany do top 50 a třeba main klan do top 10, to by bylo úplně insane. Jakého itemu máš nejvíc, jako třeba když máš 130 000 coinjarů, tyho, to nevím. Nejvíc mám nějakých petů, těch mám miliony, že jo, některých petů. Co bys dělal, kdyby ti někdo donatnul 180 subů? Tyho, nevím, zkus to. co ti na to mám říct, kámo? Ale to mi to jedno, nic mi nemusíš posílat, ty blázne, už jsi mi toho naposílal dost. Díky, díky, jinak doraž za náma na Kik určitě, Tome, hele, kik.com/varmylp, máš to na TikToku v bio. Doraž za námi, budeme rádi. Jseš bohatý, no je škoda, že jenom v Pet Simulatoru. V realitě to ještě přijde, uši.
Jsem milionář procesu. Až bude kick, tak i v reálu, ale já si nemyslím, že to bude dávat jako zase takovou raketu. Ale tak je to taková spíš jistota, víš? Protože ono pak, když streamuješ a nemáš žádnou jistotu, jenom čekáš, že si ti někdo pošle dono nebo koupí člena, tak se ti taky stane, že třeba streamuješ 3 dny a nedostaneš žádný dono, nedostaneš žádnýho člena. A prostě když seš na tom jakoby závislej, nebo chápeš prostě, že na tom hodně ti závisí ten příjem, tak je to takový hrozně psychicky náročný. Takhle by to bylo prostě, že bych to nemusel nějak hrotit, nemusel bych řešit třeba úplně tolik, kolik mám těch subů. Samozřejmě pořád ty suby by pro mě byly asi větší příjem než ten kick. Ale aspoň bych měl nějakou jako jistotu, víš co? Protože takhle pak nemáš žádnou jistotu vlastně, no a bez těch jistot je to takový nic moc. Chápeš? Já jsem podal asi před 3 dnama přihlášku do Outclanu a ještě se mi nikdo neozval, tak zkontroluj Discord, no, je možný, že už se ti někdo ozval na Discord, ale ty jsi to ještě nebyl schopnej přijmout nebo odepsat. Kolik myslíš, že budou stát ty Clan Gifty? Jo, já vůbec nevím. Zajímalo by mě, jaká tam bude šance na toho Huge v těch Clan Giftech. To by mě docela zajímalo, no. Vždycky můžeš jít pracovat do firmy, tak to můžeš, no. To je jasný. Proto jsem si udělal i vzdělání, nějakou praxi už mám, tak při nejhorším, když budu potřebovat třeba hypotéku, budu mít rodinu, tak půjdu pracovat někam do firmy, jo, tak to beru jako takovou poslední možnost, víš jak. Kde se dá koupit sub? No na kick.com/varmylp. Nebo zapneš TikTok a pojedeš na květáku v styl. Ty krása, ale on to dělá asi dobře, no, jemu to vaří hrozný prachy, podle mě. On je pořád v tom žebříčku na TikToku a to třeba za týden musíš jako získat, já nevím kolik, 10 000 korun, abys byl v tom žebříčku čistýho, jako z TikToku. Takže asi to dělá dobře, no, vaří mu to prachy. Škoda, že nehraješ Miner, však tak vyšlo teď 2 nebo 3 dny zpátky videjko z Mineru. Teď ještě jedno máme přetočený, pak zase musíme nějaký další videjko natočit, no a já se těším, až budou na Mineru nějaký společný akcičky, víš, až půjdeme třeba do Endu, nebo tady ty věci. Já nekoukám na ty přihlášky do Clanu, oši, to řeší Peťa a všechno. Peťa a Psyche to řeší. Do Endu asi nepůjdeme, tyjo, no jako zrovna se to na Discordu nějak spekuluje, jestli půjdem, nepůjdem, nebo co bude. Tak nevím, tak uvidíme. Chci videjko, nemám na co koukat, bude nový videjko, bude. Můžeš jít s autem do Treasure Hideoutu, tyjo, teď jsem tam byl. Psyche je už dost dlouho offline, ty kráso, dneska ráno něco psal do Clanu, jsem viděl, myslím. Chtěl by se seznámit s mytem, tyjo, tak zajímalo by mě, no, jak je třeba myt Alkan jako v reálu, ale jako nejsem takovej, abych se někomu doprošoval, aby mi aspoň odepsal nebo něco, jo, takže... Asi už jsem na ně úplně zanevřel, no, nebo jak to říct. Padlo mi huge z 20 klíčů v Tech Worldu, to hezky. Kolik gemů bys byl schopný mi dát za shiny stealth cat? To asi to nechci.
Nevíš, kde vidím, jestli mi někdo nový napsal na Discordu? Tam máš, myslím, nějaký žádosti o zprávy nebo něco takového. A nebo ve friend requestech, myslím, že Peťa ti pošle na moje friend request. Musíš být samozřejmě u nás na Discordu, na mém Discordu připojený, jinak ti nemůže napsat, že jo? Kolik máš teď dohromady gemů? To vůbec nevím. Vůbec netuším, kámo. Já mám gemy všude, kámo, a vůbec nevím. Vůbec nevím, kolik mám gemů, no, kde? Cca, nevím, 300 mega, 400, něco takovýho. Vůbec netuším. Tady na to stejně nebudu mít golden pety. Doslova mi teď padla huge beef, fakt. Skvěsky. Ahoj Vicky, ahoj. Budeš se někdy stěhovat, to, tak teď to úplně nemám v plánu, ale chtěl bych někdy v budoucnu mít svůj vlastní baráček, no, to je takový můj sen. Mít svůj vlastní baráček, velkou zahradu. Ale to jako nevím, jestli úplně je reálný sen. Mě dneska padlo huge golden zebra, můj první huge, fakt. Tak to gratuluju, to jo, jen tak dál. Jen tak dál, mistře. To zdědíš, ty, a já nemám po kom, no. Takže na to se rozhodně já zrovna spolíhat nemůžu. Ale líbilo by se mi zdědit třeba 5 bitů, kámo, nebo něco takovýho. Nebo 500 bitcoinů. Ty nemáš rodiče, tak mám, no, ale jako nepředpokládám, že budu chtít dům po rodičích po nějakých, třeba tady budou s náma rodiče moje třeba ještě 40 let, jo, tak za 40 let mi bude 60. Tak až zdědím v 60 rodičů barák, tak ho dám asi mým vnoučatům nebo dětem, že jo, chápeš? Jako na to se rozhodně nespolíhám, chci se postavit sám na své nohy, nechci jako nic od rodičů nebo nic dědit po rodičích nebo něco takového. Hlavně nejsem sám, že jo, mám ještě sourozence, takže... Těžko říct, jak to bude, co bude. Takže chceš, aby ti rodiče vydědili, tak to ne, ale tak nevím, co bude, že jo. Může se stát cokoliv, že jo. Třeba se rodiče rozhodnou, že budou chtít dům přepsat na někoho z mých sourozenců, tak to přepíšou na někoho z mých sourozenců, víš co, na to se nemůžeš spolehnout, kámo. Víš, jak nevíš vůbec, co bude. Včera mi padla huge žirafa, dneska huge bee, ty krásu, hezky, hezky. Tak to gratuluju, mistře. No a nevíš kdy, ale Blazrongu, to je taky nejhorší. Koupím na tebe boss Česku za 3 huge, to nechci, já mám huge dost.
Poslal jsi mi přihlášku do klubu, teď nevím, co myslíš. Nějakou přihlášku do klubu. Jako do klubu mladých čtenářů, nebo co? Neuděláš video, dělám radost malým youtuberům nebo streamerům, to tak úplně upřímně, já třeba radši dělám radost mým fanouškům. Deky na mobil stáhnout, jo. Já radši dám jako něco někomu, kdo mě podporuje, kdo chodí na streamy, kdo je tady s náma pravidelně, než abych prostě dal něco někomu úplně random, víš co? Víš, jak to jako myslím? Já radši uděláš prostě radost někomu, kdo tady s tebou tráví čas, kdo je tady s tebou každý den, než nějakému prostě random týpkovi. Jdeme hodně, za boss Česku chtějí 50 mega, 50-200. Ne, určitě ne, Raďo. Čau, Honziku, čus. Já za dobu, co mám u tebe odběr, tak jsem nevynechal ani jeden stream, no tak doufám, že ho nemáš od včera. Mě to random ubírá body na kiku, nemyslím si, že to je random. Myslím si, že to je tím, že dáváš vykřičník body. A nemyslím si, že to je úplně random. Kámo, ale to je dobrý PDF, koši, nevíte, co ještě udělat proti lagům v Pet Simulatoru? Je ještě ten hideout klíč, ale hideout klíč jsem dal i za věrnostní body, když tak do odměn. Takže můžete hideout klíč doma kupovat za věrnostní body v odměnách. Vyprout show other pets, to mám všechno vyprutý, no. Zapnout manual graphic settings, to mám taky zapnutý. Čau, chceš follow? Čau, to je na tobě, jestli tě zaujala moje tvorba, budu rád, když follow dáš, jestli ne, tak ho nedávaj, víš co? Prej, že PetSim 99 bude plynulý i na telefonu, no tak to jsem zvědavý teda. Já se nedovedu představit, co by se stalo, kdybych můj main account zapnul na telefonu. Absolutně si to nedovedu představit. Kordy, šravím telefonu, kámo, to by doma instantně schořel ten telefon. Zkus to, tyjo, zase nechci si úplně kupovat nový telefon, kámo. Přesuň zbytečné itemy na auta, který ho nezapínáš. To ale co jsou zbytečné itemy, víš co? Samo nespomuj, bráško. Já ti věnuju svůj starý telefon. Co máte za telefon, chat? Co máte za telefon? Kámo, poslední lucky block, kámo, se to sekne u posledního lucky blocku. iPhone 7, SE 11, kámo, vy máte všichni iPhony, ty kokos, iPhone XR, iPhone 13, Realme, Lenovo,
iPhone 15, 13, Poco F5, to vůbec neznám. Já mám Realme 7 nebo co, Samsung, iPhone 14, kámo, cože? Kámo, tady mají všichni iPhony, si děláte srandu. Na to berete, kámo, však ten telefon stojí 30 tisíc. iPhone 12 Pro. Poco jsem měl a vydržel mi asi 2 měsíce. A co to je Poco? To je jako nějaká special značka telefonu, jo? Poco je brawler, jo, tak to vím, no. Poco je jakoby podznačka Xiaomi, aha, ok. Že je to prostě Xiaomi. Já mám teď Xiaomi Redmi 14, yes. Já mám 10S, no, Xiaomi. A jako jsem si spokojený za ty peníze. Čus, můžu Huge, čus, proč bys nemohl? Dojdi na kick, naše 3 body, kup Huge. Easy tutorial. Co je v přihlášce svar? Ty já nevím. Peťo, co je v přihlášce svar? Nečteš to nějak špatně něco? Nevím, co by mohl být svar. Já mám Redmi 9C, ty já mám 10S, no. Všichni mají iPhony, ale na sav za kilo nemají. Možná další telefon si koupím iPhone nebo Samsung S24 Ultra nebo vyšší řadu Ultra. To hele, uvidíme, no, já taky bych plánoval někdy do budoucna koupit nějaký telefon, ale Android KitKat, ale to je jenom druh Androidu, to není jako telefon, ne? To je jakoby druh Androidu, podle mě. iPhony nejsou moc dobrý telefony, to tak to nevím, já nemůžu soudit, já jsem nikdy iPhone v životě neměl, takže nemůžu jako říct, jestli iPhone je dobrý telefon, nebo špatný telefon, nebo jaký je telefon, jestli je průměrný telefon. Já jsem nikdy v životě iPhone neměl, takže bylo by ode mě docela sobecký to hodnotit, když jsem ho nikdy nepoužíval. Já nedám vůbec dopustit na Xiaomi. Jako já jsem taky spokojený, a co se týká cena výkon, no. Já mám iPhone tak 7 let a přijde mi, že kvalita šla hodně dolů. Jako myslíš, že když koupíš vždycky tu novou verzi, takže tam třeba není tolik těch vymožeností a tak. Oni už to mají asi tak vymakaný, že jako třeba už nemají co přidávat, ne? Nebo něco takovýho. Jsme hráli fotbalový turnaj a skončili jsme druhý kvůli rozhodčí a výmluvy. Ale nikdy za to nemůže rozhodčí. Samozřejmě občas je to křivda, to jo, ale tak kdybyste jim dali 5-0, tak to je a nemusí se vymlouvat na rozhodčí. A občas tě prostě ořeže, no, to se stalo každému sportovci. Já mám nějaký Vivo, ok.
Na iPhone 13 se mi PS 99 vůbec neseká a na Androidě se mi to sekalo, tak to je jasný, tak nemůžeš zase srovnávat Android třeba za 3000 s iPhonem za 20, že jo? Víš, jak to myslím, jako? Je to kontrol, no, tohle je to kontrol. Jakože je muzika. Ne, Vášo. Tak já jsem tam ještě nějak nehrál, nebo to. Už mám nasledováno 7 hodin watch timeu, let's go. Let's go. Tak kde je kámo, ale ten kick partner? Můj iPhone za 10k se vůbec neseká, ale Samsung za 10k to měl zasekaný jako prase. Nevím, nemůžu soudit, fakt jsem to jako nikdy neměl, nemůžu to pohodnotit. Já už mám watch time skoro 2 dny, to je strašný. Mně se na Androidu za 6k neseká ani peci. Hele, ani nevím, kolik stál tady ten můj Android. Ver my kick partner. Já myslím, že už musí odepsat každou chvilku. Jakože tenhle týden, jestli neodepíšou, tak nevím, kámo. V pátek už to bude 14 dní, co mi neodepsali. Na live supportu mi napsali, že určitě odpověď dostanu, jenomže prostě čekám kdy. Takže uvidíme. Uvidíme, no. Ani nikdo novej nedává moc na kick, že by ho vzali do toho partner programu. Budeš streamat tu akci, na kterou jdeš v Praze? Já nevím, já vůbec nevím, co tam budu dělat, nebo jako co tam po mně budou chtít. Takže uvidím, no. Vemu si tam určitě telefon, možná dáme nějaký IRO stream, možná natočím nějaký vlog. Vlog asi natočím, ale nevím, jestli tam budu IRO streamovat, jestli to vůbec bude povolený, víš. Ono to bude v nějakém obchodním centru, nevím, jak to tam úplně bude. Kam jdeš? Hele, jedu do Prahy, mělo by být obchodní centrum Letňany nějaká akce, takže těším se na to. Vlastnit 2 klany top 100, to nemůže říct každý, tak jako prakticky já je úplně nevlastním, no, já jsem tady jenom taková tvář těch klanů, ale spíš bych řekl, že ty klany patří Psychemu a Peťovi, protože jako kdyby nebylo jich, tak já ty klany nikdy nemůžu takhle jako rozjet a nikdy nemůžou být ty klany v top 50 a v top 100, takže úplně upřímně já bych řekl, že já ty klany ani už moc nevlastním, nebo že ty klany už nejsou ani moc moje, jo. Samozřejmě jsem tam jako lídr nebo tak, ale jako bez kluku by to nešlo. Kdybys tady nebyl ty, tak tam nikdo není v těch klanech. To je možný, ale třeba by se nějak chytili, víš co, ty klany i beze mě. Nevím. Varmiho klan vlastně není Varmiho klan. No nevím, jak to říct, no. Bez aktivních hráčů by to taky nešlo, tak hráči jsou jako to nejdůležitější na těch klanech, že jo? To je jasný. Nevíš náhodou, kolik mám džemů v Hujujích a Titanicích? To vůbec nevím. Už si splnil Global Event? Vůbec. Já jak nefarmím jakoby tu poslední lokaci, jak se mi tam nespawnou ty random eventy, takže vůbec nevím. Nemám splněno skoro nic toho random eventu. Budou zítra squady? To vůbec nevím, co bude zítra. Zítra bude update ve Fortniteu, takže zítra doražte určitě hned po ránu tady na kick.com/varmylp.
Dá se nějak zaplatit, aby mě C-Values příště vybralo? Čím platíš, čím platíš? Ne, nedá, nedá. Je to prostě čistě random. Podle počtu přihlášení to vylosuje jednoho s tiketem, koho to vybere, a je to úplně čistě random. Noob Hoverboard jsem v prosinci prodal za 4,5 mega a teď se prodává za 19. No jasný, ale tak v prosinci 4,5 mega mělo úplně jinou hodnotu než 19 mega, víš co? Víš, jak to jako myslím? Když si v prosinci měl 4,5 milionu, tak to mělo úplně jinou hodnotu než to má teď. Navíc myslím, že v prosinci ještě Noob Hoverboard nebyl, ale to nejsem si úplně jistý. Ale víš, že teď to má úplně jinou hodnotu. Rozumíš, jak to myslím, ne? Altclan už je 91. To jo, no mé Altclan si jde pro top 50, to není možný. No mé Altclan si jde pro top 50, jo. Ty kokos. Tak to je hustý. Vyplatí se podle tebe Charge vajíčka a Golden vajíčka? Ale já upřímně používám ty Charge vajíčka. Jakmile zapneš ty golden vajíčka, tak to prostě ti ubede tolik coinů, koukej jo. Já to tady zapnu a to prostě máš na pár otevření jenom. Jo, mám klub v Brawl Stars, no. Včera nebo předevčírem jsem natáčel videjko z nový Brawl Stars sezony, už ho tam má Benzis, ale on byl na víkend někde na chatě nebo kde. Takže teď to zase bude dohánět, no. Ty golden vajíčka berou ranec coinu, no koukejte, já tady otevřu třeba 100 vajíček a nemám nic. Když si koupím ten hideout klíč, pošleš mi ho hned? Jo, ale musíš než vypnu stream, no. Teď si ho koupil vajko tady. Určitě, Romane. CFPS 99 Minefield, myslím, že první nebo druhá minihra, která tam je. Vidíš, já už nemám nic prostě. To bere fakt hrozně moc, ty Golden. Za chvilku jsou coiny pryč, úplně. To bere extrémně moc, ono je to taky, podle mě je málo těch 6000 jako cap. To máš prostě hned nafarmený a pak už nemáš co farmit, no. Podle mě by tam mělo být třeba tak 6 milionů cap. Těch coinů. Stejně po updateu zase bude, ti to sebere všechny coiny. Tak nevím, proč prostě nemůžeš mít cap pořádný nějaký. Jak získat ten klíč na tu novou lokaci? Hlavně má z floor lootu, nebo ho prodávám za věrnostní bodíky? Jo, ty hype supercharge vajíčka, nebo jak se to jmenuje. Tak ty charge vajíčka, tak ty normálně můžeš otvírat a můžeš to mít furt zaplý a coiny ti to bude držet, když máš dobrý setup. Romane, proof? Jak se jmenuje klub Brawl Stars, stačí koukat na videjka na Varmy RBX. Možná do klanu, dej si přihlášku klan.varmy.cz. Musíš to napsat asi úplně přesně, jak to je u toho vykřičík shop. Kupou ti lidi damage pety, ale já vůbec nevím, já jsem damage pety snad ještě skoro neprodával tady ten update. V shopu za věrnostní body nejde koupit Dominus Mushroom Rus? Ne, nejde, protože nemám jak to předat. Romane, pořád jsi mi neposlal žádný proof, ty blázne.
A jestli mi ho nepošleš do 10 minut, dávám ti permu, jo, za to, že kecáš. Když se díváte na přihlášky, tak v průběhu prostě dne, no. To mi padla elektriketka, 4 mi padly. Budeš prodávat ty damage pety, no nevím, podle mě se to ani nevyplatí, protože já si je musím poslat na nějakýho alta mailboxem. A než je zase poprodávám, víš co? Nevím, no. Jo, máš to tady, Honzík 00, Hideout klíč, jde mu ho poslat Honzovi. Můžu být mod, tak pokud si tě vyberu, tak můžeš být mod, to je jasný. Jo, určitě, Romane, určitě. Záznam je z každého streamu a u mě na YouTube, tak to tam koukej najít, jinak máš permu. Nelžete mi, fakt to nesnáším. Jak mě vybereš do moda, to ono řeknu si třeba ty krásu, to je frajer. Ten sem chodí už dlouho, je rozumnej, pomáhá lidem, podporuje stream. Tomu dám moda. S tím sabem se mrtě rychle sbírají body, tak to je jasný, když máš za 5 minut 50 bodů, že jo? Co pak zase lžou, že si koupili huge, no to je taková klasika, že... Že někdo říká, že si koupil Huge, nebo že vyhrál Huge a že se mu ho neposlal a podobně. Můžu něco free? Jasně, zapni kick, začni sbírat body a můžeš za free klidně Huge, peta, cokoliv. kick.com/varmylp, zapněte určitě. Oni to zkouší, no jasně to zkouší, ale já to nesnáším, když mi jako lžou. Teď si vím, že sem přijde někdo novej na ten stream a vidí tady prostě zprávu od nějakého dementa, který tady prostě lže v chatu a teď si řekne, tyjo, co to je za týpka, ten není legit, to nebudu sledovat, víš co? Jako samozřejmě vy, vím, že co už mě sledujete dlouho, že víte, že jsem legit, že jako fakt ty soutěže dělám, že fakt to posílám, že to nevyhrává, furt jede na ten samej týpek a podobně, ale víš, jakože... Když sem pak přijde někdo novej, tak je to takový nepříjemný třeba pro mě. Hlavně to je takový pro dobrotu na žebrotu, víš co, tady rozdáš za 2 měsíce třeba 150 hugeů a stejně ti tady budou psát takovýhle chujoviny lidi, víš co, to úplně kámo, bych vždycky z toho vykvet. Líbí se mi na YouTube příběh Minecraftu, který je z modovaných světů, je to mega cool, pokud chceš, můžu to poslat na Discord. Já bych si chtěl zahrát někdy z Minecraftu RLCraft, no. To by mě bavilo docela. To bych si chtěl docela zahrát RLCraft. A kámo, já vždycky, když mi cinkne telefon, tak už si říkám e-mail od Kiku. Jdu se podívat a zas nic. GG, zase nic, kámo. Dneska mega dobrý stream, to jo, asi to užívám dneska. Je to fajnošný. Kolik stojí ten klíč do té arény, kde padá elektriketka? Hele, teď se prodá tak za 2-3 miliony. Já jsem teda prodal v sobotu 2 za 60, každej teda jako za 60. Jak dlouho už je stream? To dneska přes 5 hodinek, no.
Taková klasička. Čeho teď streamu tak 5, 6 až 7 hodin. Jak kdy, jak co, záleží co se děje a tak. Záleží, záleží, no. Kolik stojí ten klíč? Teď jsem ti na to odpovídal, bráško. Aspoň mě to utíká v práci. Tak to jsem rád, že to utíká v práci. Tak to má být. Jde pořád používat ten klíč, jo, ale jenom za jednou za 5 hodin to jde použít. Padla ti nějaká další elektriketka? Hele, vůbec, vůbec. Od včerejška ni- ne, od soboty nic. Sobotu mi padly 4,5 hodiny. Sobotu mi padly 4,5 hodiny a pak nic. Xpo, tyjo, člen na YouTube, let's go, díky, díky, díky. Díky moc. Vítej mistře, děkuju, děkuju, děkuju. Doraž za námi určitě i na kick.com/varmylpxpo, děkuju moc. Jak dopadlo ten turnaj, tyjo, nevím teď, jaký myslíš. Pořád nic z kiku, pořád nic, borci. Hej, fakt, hned jak mi napíšou, tak vám to dám vědět. Minimálně na Instagram, kdo nemáte ještě follow na Instagramu, dejte si tam follow, Instagram VarmyLP. Hlavně zítra, hned od rána, musíme naladit těch 100 lidí na kick. Hned od rána, snad to zvládneme, no. Ty už neprodáváš 1 milion? Ne, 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 protože ono si to kupovalo hodně lidí a mně se pak hrozně zdražoval mailbox, víš. Takže teď to prodáváme po 10 milionech, aby si to koupil jednou až za další čas. Tak, co tady máme? 40 poušnů. Jak se vám daří ve fotbale? No je to bída. Jsme na padáka. A jako nevím, jestli to vypadá na to, že bychom to mohli zachránit. Snažíme se, teď jsme remizovali, ale je to málo, no, chce to sbírat výhry, víš co, chce to udělat nějakou šňůru výher nebo něco. Já ráno dorazím, to je tak paráda. Doražte určitě ráno. Mrkneme se na to, co bude novýho z updateu. Hele, když by jako nějakou delší dobu nebylo na kiku nad 100 lidí ráno, tak to uděláme tak, že prostě to zapneme jenom YouTube plus Twitch plus TikTok. Ale já věřím, že i ráno dáme přes těch 100 lidí na kiku. Jakože stačí, když tady bude třeba 105, nebo aspoň 110, nebo něco takového. Kdy ráno? Hele, já nevím, jestli bude ten update a nevím v kolik, ale oni to dávají vždycky na Twitter v noci. Takže podle toho, když dají oni v noci na Twitter, kdy bude update, tak podle toho dám stream. S tím Hugem jsem kecal, hahaha, ha, ha. No ale já s tou permou ne. Takže se jmenuješ na kiku, no mají Varmy LP. Varmy LP.
Když tak máte to na TikToku v bio, tam máte všechny odkazy, všechno, co potřebujete, když budete kupovat něco na Alze, na Heuréce, online, cokoliv, tak mě můžete podpořit právě přes ten odkaz na Alze, na Heuréce, takže můžete to přesto vzít. Mě ukradli účet, tak hned piš na support, ať ti ho vrátí. Na jakou školu chodíš? Ty jo, už nechodím na žádnou školu. Zaplať pambu. Hraješ PSX nebo PS99? PS99. Psal jsem na support, ale řekl mi, že mi ho vrátit nemůžou. Ty ono, mají jim pošli nějaký proof, že ten účet je tvůj, no. Nejvíc chtějí výpisy z účtu a takovýhle věci. Mě třeba, když jsem se nemohl připojit na Riot účet, tak chtěli prostě, co jsem si třeba kupoval jako první, jaký jsem měl registrační e-mail, IP adresu, s který jsem se přihlašoval a takovýhle věci. Co ten polský turnej o 500k? No jako filmuli jsme to, no, ale byli jsme před Alkanem, to mě těší. Ale jinak jsme to docela pofejlili, o tom žádná. Taky chtějí většinou třeba faktury jakýkoliv, nebo poslední tři čísla karty, ze který si platil, jo, to většinou chtějí, no. To by už táhne na 30 let, že jo, no je to tak, no. je to tak. A bude hůř. Petriši, hele, musíš koukat na videjka, tam se to ukazoval. To kámo, to už je asi 7 hodin, to je strašný, kámo, však to tak utíká. Já platím Paysafe Card, tak jestli máš My Paysafe Card účet, tak třeba ten, no, chtějí taky občas. Už se těším, až budu mít 7500 bodů, ty už budeš mít 7500 bodů. Kámo, vy to jak grindíte ty body, ale. V tom nábore do klanu mají, že kolko mám CV, ale když nejsem v žádném klanu, co tam mám napsat, tak nepiš nic. Narmi, to je náš důchodce. No, měli byste se o mě pořádně starat jako důchodce. Ať vám ještě dlouho vydržím tady. Já už mám taky skoro 4k bodů, a tak ty máš taky sabíka, ne, Veru? No jasný, ono to pak přibývá fakt hodně, když máš toho saba. Je tu nějaký odznak za to, že jsem tu skoro od začátku? Když si koupíš suba jako jeden z prvních, tak máš founder. Myslím, že ještě teď to platí, protože PSTčko si koupil dneska suba a má ten odznak founder, takže... Když si koupíš suba, tak máš odznak jako founder. Myslím, že to je do prvních 100 subů aktivních. Možná do 50, to ještě taky nemáme. Myslím, že PSTčko byl zrovna 50. Já ho nezískám, protože jsem ho dostal gifted. No, gifted se nepočítá, je to jenom kdo si ho koupil. Je to jenom pro ty, co mají jakože aktiv koupenýho. Bohužel. Nebo bohu dík, těžko říct.
Tam co je? On byl asi nějaký restart, nebo co? Jsme tady restartli všechny Robloxy. Chtěl bych ho ale, tak možná až ti vyprší, tak to ještě stihneš, no, do Foundra. To už budeš mít asi na pořád toho Foundra, si myslím. Za měsíc už to nestihnu, tak uvidíme, no. Třeba se na kick naštvu, veď, že mi napíšou, že hele Varmi, sorry, neberem tě do toho. Neberem tě do partner programu, máš smůlu. Ty máš Magic X, jo jo, ale tak jako podle mě to je docela waste teďkon ten Game Pass Magic X. Si myslím já. Protože ten Game Pass teďkon, když máš všechny ty ostatní masterky a tak, tak ti nedává podle mě za stolik. Hlavně nikdo teď ty damage pety nekupuje, dřív se ty damage pety kupovaly dobře. Nesíčkuj, neboj. Já vím, že ho dostaneme toho partnera, možná ne na první pokus, ale určitě ho dostaneme. Teď je člověk jenom pro Huge, tak chtěl bych i toho nejsilnějšího peta Rainbow Shiny, no, to by se mi líbilo. Bude dneska videjko, bude, no, musíme už ho pomalu jít vydat, aby jsme to stihli vydat, abyste se na to stihli podívat, než půjdete spinkat klasicky. Dostaneme ho na první pokus toho partnera, no jako jestli budu čekat dalších 14 dní, tak mě šibne normálně. To mi fakt šibne, kámo, jestli budeme čekat znova. Vím, že Barry ho dával o den dřív a taky mu pořád neodepsali, takže nevím, no uvidíme. Víš, že balonky modrý ti dají large a červený malej dárek, jo, a fialový ti dají čestku. Až budeš mít partnera s kickem, dáme 24 hodinovku, dáme 12 hodinovku. Až mi nepíše, kolik mám bodů, když napíšu vykřičník body, protože buď to spamuješ, nebo nemáš body na to, abys použil vykřičník body. Ale předpokládám, že to spamuješ, jo. Napsal si to v 18.45 a pak v 18.52, můžeš to napsat jenom jednou za 10 minut. A mě to zbytečně nespamujte, protože vám to ubírá ty body, že jo? Co jsou Clan Wars body v náboru, když já nikdy v klanu nebyl? Tak tam nabíš nulu, ne? Proč je pořád na náhodovce Petsimu Nightmare Kitka? To nevím, to je asi nějaký random. Jaký bude dneska videjko? Dneska bude takový druhý videjko s radama a tipama, trikama z updateu. S tou Rainbow českou, jak jsem otevíral a další věci. Není to ohledně Huntu, ohledně jakýho Huntu. Outclan už je 84. To docela skáče Outclan. Dobrá práce uši. Že by Outclan byl v top 50. Oni tam jsou pak jako malý rozdíly, ale pak třeba od té top 20 do top 10, to je brutální rozdíl. Můžu prosím do Outclanu, dal jsem přihlášku, já nevím, moši, já fakt o tom nerozhoduju, to musíte na Peťu. Vyplatí se chodit do hideoutu, já tam chodím vždycky, když máme klan, quest na hideout, tak tam jdu.
Když máme clan quest na hideout, tak jdu do toho hideoutu. To je top. Vyplatí se otevřít Rainbow Chestku nebo radši prodat? Zrovna dneska to bude ve videjku právě. Až vypnu stream, hned vydám videjko a zrovna dneska to bude ve videjku. Takže počítej s tím, že se na to budeš moc mrknout. Jak je na tom ten Mystery Ticket? Má to něco společného? Mohl by to být huge za ten hunt? No s Mystery Ticketem nevíme vůbec, co bude. Jako Mystery Ticket máme v inventáři a zatím další záhada Mystery Ticketu se nerozlouskla, až se rozlouskne další záhada Mystery Ticketu, tak určitě vám hned natočím videjko. Ale zatím nic. Já už mám 3 Mystery Tickety, jeden mám v Doctu Titanic a dva mám tady na mainu koupený a čekám, co bude, no. Nevím, jestli mám prodat nebo co s ním mám udělat. Mám je tady, když si dám items, Mystery Tickety. Tady, mám 2 prostě. Mám 14 treasure hideout klíčů, ty kráso. Bych si za to mohl koupit huge normálně. Tak dlouho bude to videjko? Hned jak vypnu stream, tak bude videjko. Jde ten Mystery Ticket ještě získat? Hele, nejde. Naposledy, když jel získat, tak to bylo v té minihře s tím hoverboardem. Dělal jsem na to videjko. Ale ono šlo získat asi jenom hodinu předtím, než já jsem vydal to videjko, takže jsem to už nestihnul vydat včas. Ale třeba příště to stihnu včas, no, ono to jde vždycky třeba jenom pár hodin, nebo určitý počet kusů, nebo takhle. Ale stejně nechápu, jak na to oni přijdou, jako ani na ten první pokus, ani na ten druhý pokus jsem nechápu, jak oni na to přišli, třeba ty čísla na těch kamenech. To je masakr. Jo, Rede, on psal ještě den přede mnou, no. Ale tak říkám, já aspoň zvedám ještě průměr, získáme snad nějaký suby. A když pak uvidí hodně subů, tak snad nám to spíš daj. Uvidíme, no, jako říkám, ten Kick Partner program, oni napsali, že toho mají hodně. Že to řeší všechno manuálně, ale třeba nikdo na Twitter novej nepíše, jako že má ten Kick program, tak já nevím, jestli to nějak jako pozastavili, nebo co se prostě děje. Jak dlouho bude stream, třeba ještě 2 hodiny? Ne, už jenom chviličku. Už jenom chviličku bude stream. Aby jsme mohli vydat včas videjko, víš, aby jsme ho nevydávali nějak extra pozdě. Však už streamujeme 5 hodin, kámo, 5,5 hodiny. Mám dneska na rozkyt, jo, tak všechno nejlepší. Kde je v popisu odkaz na Kik? No mají kik.com/varmylp, na to ani nepotřeš odkaz. Co budeš mít na večeři? Co to nevím, no. Včera jsem grilloval, tak dneska, nevím, co dům dá. Co dům dá. Jak se dostat do Treasure Hideout lokace? No normálně si ji otevřeš a musíš se otevřít až do konce, do poslední lokace, aby si do toho hideoutu mohl jít. A potřebuješ mít ten hideout klíč. Když tak ho prodáváme na Kiku za 2000 věrnostních bodů. Možná zítra ho zlevním, no, když mu klesne cena, tak možná zítra ho zlevním, protože zítra bude mít asi nižší hodnotu. Takže možná zítra bych ho zlevnil. Uvidíme. Mám jich nějakých 14, takže zítra můžeme zase prodávat. Padá pořád hodně ten huge z toho hideoutu. Jako mám tady hodně lidí, kterým padnul, ale určitě nepadá tolik, jako padal. Dneska ještě nebylo videjko. Ne. Dneska plánu vydat ještě jedno videjko na Varmy RBX a nevím, jestli stihnu ještě na Varmy LP. Tam máme připravený to videjko z toho turné, ale musím to ještě zkontrolovat. Takže to už asi nestihnu, možná na Varmy Extra bychom stihli nějaký videjko, ale Abby dělá přijímačky, takže nevím, jestli teď bude stříhat videjko, nebo jestli se připravuje na přijímačky a pak to rozjedeme po přijímačkách. Uvidíme, každopádně na Varmy RBX určitě bude videjko.
Jo, jasný, veru. Mám tvůj merch, paráda, díky moc. Někdo si objednával merch, zítra budeme balit na streamu, takže pokud si chcete ještě objednat merch, tak můžete shop.varmy.cz a zítra balím na streamu. Co používáš za enchanty? Pořád je stejný, jak jsem ukazoval ve videjku. PS, koukejte na videjka. Možná i v dnešním videjku to bude, si myslím, dost pravděpodobně. Co používám za ty enchanty. Dost pravděpodobně to bude vlastně i dneska ve videjku. Kde můžu dát přihlášku do altklanu? Stejně jako v mainklanu, akorát zaškrtneš, že si dáváš do altklanu nebo do mainklanu. Což je mega dobrý. Jsme to takhle, nebo psyché to takhle předělal a myslím si, že to je teď brutální. VLP dvojka už je plná, jo, tak zase budeme brát místo neaktivních lidí, nový lidi, že jo. Je možný, že i VLP dvojka se dostane třeba do top 50 kor teď, když má takový ten začáteční drive, víš co? Holka mi řekla, že mě miluje, fakt, to je skvělý pocit, viď? Kordis, je to taková ta tvoje, kterou jsi zvysnil třeba. To musí být super pocit. Kordis, je to třeba poprvé v životě, kámo, víš? To je hezký, tak to ti přeju, kámo. To je krásný. Hideoutu padá dost dobrý loot, jako teď se to podle mě vyplatí fakt chodit na cooldown. Kordis, si vám padají ty klíče, že jo? A nebo i ten klíč koupit prostě za dva míče, no a nevím, jestli se to vyplatí úplně za dva míče, ale... Jde koupit merch přes PaySafeCard nebo přes PayPal? Ne. Ale můžeš si ho koupit na dobírku, ale zbytečně tam platíš dobírku, lepší je to přes kartu nebo přes převod, je to asi nejlepší. Jak to vypadá, když ti padne ta huge elektriketka? Prostě si tam ukáže jenom takový čtvereček a v tom je ta huge elektriketka. třeba jo. Tak až se zbudí, Peťo, já nevím, co to má za plány, nebo co to má za plány, až se zbudí. Byl jsem v hideoutu a nic, to já už dneska třikrát nic. Podíváš se do mailboxu, ale dneska už ne, zítra zase pojedeme mailbox, dokončíme zítra snad rank 26, chtěl bych to dokončit snad zítra do videjka, protože mám v plánu jedno takový zajímavý videjko, myslím si, že vás bude bavit, takže to asi uděláme a uvidíme, co ještě zítra stihnu, no, zítra to bude takový chaotický spec simulátorem, protože zítra bude od rána pravděpodobně Fortniteový stream, kvůli tomu, že bude update ve Fortniteu z největší pravděpodobností na 99% bude zítra update. Takže zítra to bude takový trošku chaos, no. Taky bych chtěl rank 26, no taky to dneska celý den farmím, tyjo, ale ještě mi to bude trvat. Ještě jsem teprve za půlkou, takže ještě mi to bude trvat pár hvězdiček tam dostat. Ono pak to furt přibývá ty hvězdičky, co potřebuješ na další rewardy, takže i když už mám 45 ze 60, tak jsem teprve kousek za půlkou. Takže myslím si, že se to musím ještě trošku do toho ponořit a máknout. Každopádně pro dnešní streamec by tohle to bylo všecko. Já myslím, že jsme to tady dneska rozjeli víc než 5,5 hodiny streamu. Potřebuji ještě jít vydat to videjko, abyste se na něj stihli mrknout, než půjdete spát. Díky moc všem, že jste tady dneska byli celý odpoledne se mnou, moc si to vážím. Pokud hrajete Fortnite, určitě zkontrolujte, že používáte Support the Creator v Army LP, hlavně až budete cokoliv kupovat. Díky moc všem subům, všem novým subům, bez vás by to nešlo. Budu vás informovat, pokud by mi přišel třeba nějaký e-mail od Kiku na Instagramu, Instagram Army LP. V popisku máte všechny potřebné odkazy, stejně tak je máte i dole pod Kikem v panelech. Je tam odkaz na merch, Instagram, Discord, Alza Heureka, až budete cokoliv online nakupovat, klikněte jenom na ten odkaz, na Kiku, na ten banner. Vždycky to tam je, i když jsem offline, můžete mě tak zdarma podpořit. Zahrajte naše Fortniteové mapy, mrkněte se na videjko a budu se na vás těšit zítra. Užijte si hezky zbytek dne, vidíme se zítra a čau. A zítra od rána stream, jo? Kanál Varmy LP plus Kik Varmy LP, můžete od rána sbírat body, hlavně ať je nás tady ráno přes to, jo? Takže díky moc, přijďte a zatím čau, pa, dobrou.